jsme se přesunuli po proudu za Barrandovský most. Jsme na místě číslo 10 v sektoru A u týmu Nikl. Po levici vlastně vítěz loňského ročníku Karel Nikl a Petr Šurek tady. Já vás zdravím, kluci. Čau. Ahoj. Čau. Ahoj. Zdravíme diváky. Výborně. Klasická otázka, tam se na to všech. Jak jste spokojeni s losem a výběrem, nebo se sektorem, který vám připad? Já si myslím, že tady to je taková jako záludná otázka, protože tady ten flek je takový, že si myslím, že od nás teď strašně moc lidí jako očekává, že to je tutová bedna. Přitom to být vůbec jako nemusí být jako nějaká extra topka, takže pro nás je to taková jako hodně silný sousto z hlediska té povinnosti, jako že bychom teď měli udělat ty body. Přitom jako flex se nám líbí, ale určitě to není jednoduchý, jak se může jako na první pohled zdát, že bychom se tady sedli a zítra už byli první a měli odchytáno. Ta Vltava je zrádná strašně a to, že se tady třeba jeden rok něco chytne, ještě neznamená, že se tady chytne zase za rok něco. To je, kdyby tady můžou být, nemusí. Takže to spíš pro nás taková jako hodně velký sousto. No, je pravda, že to místo je dobrý a evidentně každý od toho místa očekává úspěch. Tím pádem od vás očekává úspěch. Máte na svých ramenech teda pořádnou zátěž. Hele, kapraři vědí, že kde je hodně vlasců, tak ty kapři se nerodě pohybují. A tohleto místo, co zrovna jsme tady, je skoro celý rok enormně naštěvovaný pražákama. A dokážete si představit, co sem chodí za rybáře a co tady nechá. Jo. Takže úplně takový topový místo to nebude, protože těch vlastců tady bude určitě prostě desítky kilometrů. A myslím si, že nějaký ryby kvůli tomu nevytáhnu, už nějaký vásky jsem měl, no, takže ono zase takový topový flek to není. Moje přání bylo jít na to jakoby v úvozovkách nejhorší místo, to se říká o Císařský Louce, a tam vyhrát, jako udělat takovou prestiž. No, tak je tam můj syn, třeba to vyhraje za mě, Kája. Další věc, strategie vaše. Čím krmíte, jak krmíte? My tu strategii vlastně máme od toho prvního ročníku, kdy jsem byl s Petrem poprvé, to je teda už před 5 lety. Tak máme furt stejnou, prostě drží, funguje to tady, nic jsme neměnili, je to i letos. A já jenom zase zopakuju, na Vltavě nejsou velcí kapři, kdo si myslí, že jo, tak ať mi nějakou fotku pošle. A dostane 10 kg bajlísu. A možná o jedni, ale v jiných úsecích, ale prostě drtivá většina kapru je tady od těch 50 do 65 cm, to je absolutní drtivá většina. Určitě se chytne kapr kolem 10 kg, ale těch je málo, takže je potřeba se koncentrovat na tu hodnou velikost. Je to kaprařina jako každá jiná, akorát člověk musí umět taky spoustu vychytávek, aby byl úspěšný a dokázal nachytat víc než on. No a je to v zakrmování, je to v montáži, je to v nástraze, to je všechno. Používáte jakou návnadu? Chytáme na bojlí sa pelety. Jo, to, co je vlastně povolené. Jasný. Je něco, co byste chtěli říct, něco, k něčemu se vyjádřit, třeba u Pepi Dietricha, tam jsem mu řekl, že má minutu na to, že může něco říct do světa. Bylo by fajn, nebo bylo by fér to nabídnout i vám. Je teda něco, co byste chtěli říct těm divákům, kteří to budou sledovat? Jako nějaký moudro třeba, nebo poselství. Chytejte na Nikla třeba, nebo něco takového. Já si myslím, že by se určitě jako zasloužil poděkovat asi všem, co nás nějakým způsobem sledují a podporují, protože za těch pár let, co sem jezdíme, už nějakou tu podporu těch lidí venku máme, kteří třeba sedí za tím počítačem a koukají na nás. Tak určitě jim by měl patřit velký dík za to, že nám kolikrát pomůžou, i když nám už třeba není úplně jako nejlíp, když jako tady nějaká ponorka třeba po čtyřech dnech, kdy nám to třeba zrovna nejezdí a teď ostatním to jezdí, nám to nejezdí a teď oni nám třeba píšou jako hele chlapi, zamakejte, zvládnete to, tak určitě tihle si zaslouží velký dík a samozřejmě naše rodiny, které nás v tom taky nenechávají úplně samotný, tak se to taky zaslouží. Jistě. Já jenom řeknu, trošku to navazuje na ten náš rozhovor. Já jezdím rád na velký kapry, fakt rád chytám velký kapry, užiju si to, ale umím si taky užít prostě chytání malých kaprů. Ale co je potřeba si uvědomit, a to je to sdělení, že je to lov kaprů. A jedno, jestli jsou takovýhle nebo takovýhle, prostě furt je to chytání ryb, furt je to pobyt prostě v přírodě, samozřejmě mimo Barrandovského mostu. A
to je to poselství, prostě jezděte na ryby a je úplně jedno, jestli má 10, 20 nebo 5 kilo. Prostě ten pípák se rozječí, plut se vohne, adrenalin stoupne, zdoláme rybu a proto hlavně, když je budovaný. Dobře, pánové, já bych to asi ukončil. Díky moc. Díky. Já vám děkuju za rozhovor a byli jsme tady jednou fotit jednu rybu. Věřím tomu, že sem ještě přijdeme. Zafotíme další ryby. Vzhledem k tomu místu a k tomu očekávání, co na vás, který je na vás kladený, tak věřím tomu, že to nebude jenom jednou ani dvakrát, ale víckrát. Přeju vám to. A děkuju a loučím se. Díky. Ahoj. Díky. Čau. Čau. Čau.